Křižovatka mučedníků. Tento most spojuje hub s magistrátní baštou. Byla silně opevněna proti invazi démonů, ale už není pod říšskou kontrolou. Na nic nečekej a vyčistí to tam. OK. Let's go. Optimální cesta přes tuto oblast vede před. OK. I mean, to já bych bez tý servolepky dělal, tyjo. Mimochodem nevím, jestli něco píšete a ono se to jenom nezobrazuje, nebo nic nepíšete, když tak mě pingněte na Discordu. Protože za celou dobu, byť vás tady je vícero, tak nevidím jedinou zprávu v chatu, čímž neříkám, že musíte nutně psát, jenom mě zajímá, jestli nefunguje chat, nebo co se jako děje, takže pokud nefunguje chat, tak se omlouvám, neignoruju vás. Teda jako, kdybych měl co ignorovat, tak bych ignoroval, ale chápeme se. Známe svý lidi, jo? Ty vole, takových věcí najednou, to mi vůbec nelíbí. Ty vole, arena velká. Tady bude boss fight. Bože by ne? To bylo úplně bez boss fightový tady. To je tady brokovnice. Říkám, co všechno bych musel dělat, abych tu brokovnici doteď nenašel. Skoro si říkám, že bych si musel aktivně vyhýbat. Tady se můžeme porozhlídnout. Já nevím, přijde mi, že když chci mít počítadlo zabitejch, tak bych neměl ty moby respawnovat, tyjo. Jako i přes všechny ty výtky, co k té hře mám, tak prostě za 20 Eček je worth it, pokud máte rádi tenhle ten styl her. A pokud máte rádi tenhle ten styl her, tak nezapomeňte třeba na Hrot, což je česká hra zase. Šampion kultistů, to bylo rychlý. Cesta zablokována, doporučuje se stoupání. Medika je k nepovídej. Tak, OK. To bylo příjemné. To skoro vypadá, že když toho fialovýho zabijete ničím takovýmhle, jako třeba barelem, tak on ani nespawne ty modrý. To je taky jako zajímavý poznatek, nevím, jak moc je to bug, nebo jak moc je to jako chtěný. Narvi do něj co nejvíc damage a nebudeš mít problém. Ale jako jo. Jau. To je týpek s brokovnicí. Já jsem si říkal, jak je hrozně cool, že jsem objevil tajnou věc a ono se sem dá prostě normálně dostat. Smírný mariná chaosu. To je ty černý, to je co? To je nějaká Death Guard, ne? Nebo něco takovýho, myslím. Byl by to nějaký lore experta, Spoka, nebo Cizáka, nebo jako takový, jo. No.
kdy jsem přišel. Jo. A kudy můžu teda odejít? A jako graficky je to prostě nádherný. Hraná zpráva, říšský občané, pohlek na velká díla administrata. Tento most si vyžádal oběti více než 5000 říšských občanů, okej. Okay. I mean, nevím, jestli to je věc, kterou bych se chlubil teda. Tak kdo jsem já, abych soudil, že jo? Plazmagán. Jako, je to velmi příjemně akční. Teď si teda dovedu představit, místy lepší designová rozhodnutí. On vybouchne ten s tou plazmaganou? Když ho střelím? OK. To mi jako chybí na trhu v tuhle chvíli. Ale mu možná to jenom jako přehlížím, jo? Au. Tak je hra jako byl... Tyvole, jak ona se to jmenuje? Si mě vzpomenul předtím, než on začnu mluvit, co? Ale bylo to o tom, že jste... Ne, to nebyl Punisher. Že jste v pekle. Nebo v očistci. A musíte se prostřílet na konec očistce. Abyste se z ní dostali. Bylo to pekelně dobrý. Takový jakoby mix RPGčka a... Mix RPGčka a FPSky. Tu jedničku jsem... Tu jedničku týpe... Painkiller se to jmenovalo, to bylo ono. Painkiller. Tu jedničku jsem nikdy nedohrál, protože jsem měl jako malej upirák jinou verzi, o malej, mladší, jako zhodně. Ten Bolt Msta, OK. A ona padala před last bossem, to bylo taký blbý, jako. Holy shit. Je jako škoda plejtvat tyhle dobrý náboje na ten obyčejný trash. Vypadá, že vybouchne prostě v každém případě. Oh, now we are talking. Ať. Teda nepřijde mi, že by tam sta měla za svou tolik vyšší damage než ten normální bolter. Berem tady náboje, co mi chybějí. Berem armor. A jdem dál. Musím teda říct, že by se mi líbilo nějaký vyloženě RPGčko z klasického Warhammeru. Ne z Age of Sigmar, ale z klasického, z Fantaska. Jo, protože máme strategii,
ale nějak si nejsem vědomý toho, máme Vermintide, který je jako super, ale nejsem si vědomý toho, že by existovalo nějaký jako dobrý RPGčko, protože jasně těch her existuje relativně dost, a třeba ta Diablovka a tak, ale jako chtěl by to i dobrou hru. Ještí Bolter, no, dobrý den. Oh. Terminátor. OK, těžký bolter se mi líbí. Oni teda evidentně jenom limitovaný počet nábojů. Takže vytáhne normální bolter. Máme tady Cenchovi. Zinčovi ty. Zinčovi potvory. Což je taky jako hezký. Aspoň, že to není jenom Nurgle. To mě tam náda. Světleno, výborně. Tamhle ještě jeden Terminátor. Když tak to řešíme plazmaganou. Bych to tak viděl. Au. To jsem se asi zdemidžoval sám. Takhle, z toho nemůžu střílet pořád. Ono to, au, asi přehřeje. Cířská přítomnost snížena. Chutně ale. Vás tam je. Vás tam už není. Prokovnice má jenom sílu 3, jo? Taky dobrý vědět. Ale OK. Bereme všechno, co je k dispozici. To je náboj do těžkýho boltru, to je super. No, skápuč ale. Když se trefil o kousek níž, tak odpálím oba dva ty výbušný barely, za kým co v nich stojím. To by nebylo úplně hezký. To jako tou Mariňákovi chaosu by se to asi líbilo, ale... Mě už méně. Ale HPčka. Tady jenom kempily, nebo? Tady něco zajímavého někde. Asi není. Cvrlikání, to je fajn, že si cvrliká. Co mi tak nakouřilo? Zdravotnický artefakt, doporučuje se doručit. Like bruch. Ale náboje, to se mi líbí. Dobře, nemám plný HPčka, ale skoro jo. Tak. Ochotnej říct, že to doporučení nebylo úplně od věci. Ty s tou plazmovou puškou fakt jako bolej, tyjo. To je příjemný.
Ty vole, tady to bude blbý. Granáty mám plný. Samozřejmě, dle očekávání. A máme plný náboj do těžkého boltru. Už by možná stálo za to jako využít. Těžký bolter jako fajn zbraň, to se mi líbí. Brat, nevím, jestli mi to zdá, ale přijde mi, že mě ten bolter posouvá dozadu, když tím střílím. Ale se mi asi jenom zdá. Terminátor. Tak kdo z koho? No, já jsem očekával... Očekával, že ten Terminátor má taky jako těžký bolter. Náboj do těžkýho boltru. Kde seš? Dál mě to ještě nepustí. Je tady bude někdy nějaký velký azmrt, který ho musíme... Ta růžová hrůza to není. To jsem asi trošku čekal. Počkej, aha. Už to vidím. Nahoře je delegace. Který jsem si předtím tak trošku nevšiml. Tak hele, vezmeme těžký bolter. Vyplýtváme ho samozřejmě na tenhle malý trash. My se probojujeme k těm, na který bych ho... Au. Potřeboval vyplejtvat. Hele, hele, hele. Tady jsou ještě, tady ještě upgrade. Normálního bolteru, teda upgrade. Lepší zásobník, to je cool. Mimochodem přijde mi, že tomu lítají FPSka. Při tady těch akcích. Jau. Tak, zkusíme to tomu Terminátorovi vysvětlit. Je to! Dobrý, nebyly tady morový ropuchy, tak je to v pohodě, jo. Morový ropuchy jim přijdu jako suverénně nejhorší nepřátelé. 20 minut necelých, 99% zabitých.